Ježíš, kam trafikant nebo co ty máš? To je duplex. Tam je tam trafikant. To je pro něco pro si nebude vadit. Ale to je jedno, když člověk zavře oči, jak je to jedno. Duplo, kde máš to pivo? Kde je to si tam asi vyrábí, nebo já nevím, co tam s ním dělá. Dal by si zvědět. To jsem nešel na záchod. Máš ještě zvědět. Ne, já vím, Zabiju, že sedí na druhé straně. tady ty cigarety. Ne, nebudeš kouřit, ti říkám. To mi dej, ne. Dej mu, Ty by si kouřila. no dej mu. Ty taky přijdeš k automatu. Dej mi ty cigára, ne? Co děláš? Ale ten má větší výdrž, ten se tváří průstevně. To je Mě furt blíká steak. Černá fotka, já jsem tak zkovem. jsi dobrý. No tak to teda jo, to jsem vzal. No jo, vzal si, že jo. Za mě čujíš teda jak. Co zase potom nechce? Nic nebude. Co nejde dělat? Ne, já se nefotím. Se na Já jsem to celou dobu točil, no. Ty jsi uchyl, ty vole. To homosexuální, vole.